Takže čau lidi, vítám vás u nového videa a dneska to je ze Sophie Game a jak vidíte už jsem level 28, za chvilinku 29, za 20 000 expu a my už jsme dokončili hospodu, ale koupíme se za hobičky, ale já vám chci ukázat check na zlaťáky, takže nevím, jestli to poprvé nevyhrajem. Raz, dva, tři. Tak. A teď vám to vyjde, takže si vsadíme tak 60. Ty vado. Ne, na počtvrtý. Ne. No, tam mi to nějak nevychází. Tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, tak a tady to je prostě, musíte si vydělat hodně peněz. A raz, dva, a někdy to vychází, ale nějak jinak. Prostě si budete vsázet furt na jedno místo. A někdy si to prostě jenom tipnete a vyhrajete jako já. Vidíte? Takhle si vydělávám peníze, ale ne furt. Někdy si vydělávám furt jenom na hospody a na hlídce. Poslední, no. Tak a jinak si to budu dávat do postavy. Takže si to vložím do obratnosti. Na vyhýbání. Protože se mi to moc nevyhýbá. Potřebuji vyhýbání a obratnost. Samozřejmě tady to, dokon 24. Tak, a jinak já se s vámi loučím a zatím u dalšího videa, čau.